Krásný dobrý den, vítám vás v seriálu e-degustací. Dnes je mým hostem jedna z nejvýraznějších postav v oblasti vinařského světa a je jim Branko Černý. Dobrý den. Dobrý den. Branko, já vím, že se zabýváte různými akcemi prestižními. Můžete nám jednak o sobě také něco říct a o tom, co děláte vlastně? No, záleží na tom, kolik máme času, protože můj život je poměrně dost plný a bavím se vínem. V každém případě ten kdysi dávno koníček se stal profesí a řekl bych, že všechny ty akce mají jeden společný motiv a tím je přiblížit ta skvělá moravská a česká vína konzumentům. Asi z těch nejvýznamnějších počinů je projekt Král vín České republiky, který se letos dostal do 10. ročníku. A není to zdaleka jenom soutěž, byť řada lidí má takový pocit. Soutěž je součástí projektu, protože někde musíme ta vína rozdělit, abychom věděli, o kterých budeme mluvit víc, o kterých budeme mluvit méně. A řekl bych, soutěž velmi zvláštní, zejména z pozice hodnocení, protože na rozdíl od většiny soutěží, kde hodnotí obrovská spousta lidí a pak se to setřepe do jednoho pytlíku a z toho se vybere vítěz, tak u nás je malá skupinka hodnotitelů, 18 hodnotitelů hodnotilo letošních 630 vzorků a tím dochází k, řekl bych, obrovské konzistenci výsledku. No a poté, co ta vína takto ohodnotíme, se teprve vlastně rozjede ten marketingový projekt, protože my jednak vydáme knížku. Mimochodem v tom 10. ročníku jsem se dopočítal, že už jsme vydali skoro 60 000 výtisků téhle té knihy. A pak rozjedeme Královské košty, to jsou pultové degustace 300 nejlepších vzorků napříč republikou. Pak rozjedeme turné Krále vín, což jsou řízené degustace 15 nejlepších vín. Tady ta vína všechna máme vyskládána. Taky děláme vinobraní v Praze. A do toho všeho se nám prolíná svět elektronický, to znamená nová média, webové prezentace, webový magazín Vinný sklep, webovky Král vín a samozřejmě Facebook, Twitter, Instagram. Tam všude se snažíme o to základní, o to propojení vinaře s konzumentem a konzumenta s vinařem. Jak jste se prakticky dostal k vínu nebo k organizování? Jak vás napadlo organizovat takovou soutěž, vymyslet? Kde to všechno vzniklo, váš vztah k vínu a vlastně myšlenka vzniku Krále vín? To je zase 7 otázek v jedné. Tak já se to pokusím nějak rozmotávat. Nejsem Moravák, narodil jsem se v Praze a já bych řekl, že jsem se k tomu vínu prax prostě propil. Už v dobách minulých, dávných, ještě před revolucí, jsem se potkal s Moravou a moravskými víny prostřednictvím mé první manželky. A tam to bylo ještě takové to oťukávání, malé moravské sklípky, žádní komerční vinaři, konec konců tenkrát ani nebyli. Ale asi už tam někde vznikla ta jiskřička a kamarádi, kterým jsem vařil, vždycky přinesli nějaké víno a tam vlastně někde vznikl ten úplný začátek. Vlastně ty naše knížky o kráse snoubení vín a pokrmů, které jsme napsali s Lubošem Bártou a tam pomaličku, polehoučku jsem začal cítit potřebu se o tom víně a vinařích víc dozvědět. Říkal jsem si, když už s tím jdu na trh, tak že bych neměl být za úplného otroubka. A začaly do toho vznikat v podstatě nějaké projekty s vínem, první sklep na Moravě, první vinotéka v Praze, pak síť vinoték, mezi tím Vinný sklep, co by vinařský magazín. A potom se z toho všeho v podstatě vygenerovala původně
touha vydávat knížku pravidelně o vínech a vinařích, kdy jsem nechtěl být tím jediným, kdo vlastně to víno bude hodnotit, popisovat a tak dále. Ono to potom hodně implikuje takové ty jako úplatky, ten mu dal hodně, tak ono německy napsal a tak. Takže jsem vlastně k tomu založil tu soutěž. A napadl nás Král vín. A z toho se potom vlastně začal generovat celá ta historie Krále vín a královských koštů a všeho okolo. Jakou největší překážku tady v tom poslání vašem jste zažil? Já si myslím, že největší překážkou v čemkoliv v životě jsou vždycky jenom hloupí a závistiví lidé. Nic jiného. Všechno ostatní jsou drobnosti, které se dají překonat. Bylo složité najít místa konání, bylo složité najít financování. Samozřejmě peníze jsou alfa omega. Ten projekt stojí spoustu peněz a já jsem nechtěl, aby ho platili jenom vinaři. A přestože jsme v dotačním titulu vinařského fondu a že se snažíme ty peníze sehnat ze všech možných zdrojů, stále je to i o vinařích, kteří do toho musí přispívat, protože jinak by ta vstupenka stála astronomické peníze a nikdy by nedošlo k tomu správnému spojení. Ale já si myslím, že všechno se dá překonat. Pokud máte tu touhu, pokud máte okolo sebe dobré lidi, tak se všechno musí podařit. Mm-hmm. Největší úspěch ve svém životě, teď nemyslím jenom Král vín, ale obecně považujete co? Já jsem pyšný na to, že jsem se na stará kolena dokázal oženit a pořídit si dvojčat. To je to nejlepší. Diváky by určitě zajímalo, vína v Krále vín. Ano, když jste začal a teď 10. ročník. Jak se změnila úroveň vinařů? Úroveň v výrobě vína. Jak se na to díváte? Já bych možná šel ještě kousíček dál, než jenom těch 10 let, co je Král vín České republiky. Od řekněme toho roku 95-96, kdy se tak jakoby začala psát ta éra nového vinařství. Udělali vinaři neuvěřitelný pokrok. A kdyby se všechno u nás změnilo tak moc, jako se změnila česká a moravská vína, tak už jsme dneska předběhli Švýcarsko v tvorbě národního produktu. Takže klobouk dolů, je to neuvěřitelné. To je první věc. Druhá věc, co se týče Krále vín jako takového. Vinaři pochopili, že je to projekt, který je tady pro ně, který je propaguje, který v podstatě o těch vínech dává vědět. A pochopili, že to není jenom ta v uvozovkách soutěž. A vybírají úplně to nejlepší, co mají ve sklepě. Což na jednu stranu je fantastické a neuvěřitelně zavazující. Na druhou stranu je to hrozně smutné, protože my držíme standard 30% medailí. Držíme standard, že zlaté medaile u nás dostávají pouze vítězové kategorii a v kategorii, kde je více vzorků, tak jsou třeba 2-3 zlaté medaile. To znamená, že letos z těch 630 vzorků bylo 24 zlatých medailí. A na neuvěřitelné množství vín, která by si zasloužila medaili, se už u nás nedostane. My jsme skončili s rozdáváním medailí na 85,2 bodů. Vína, která by jinde dostala zlatou medaili, u nás nedostala nic. A jde jenom o to, aby vinař pochopil, že my jsme tomu vínu neublížili, my ho tady v knížce samozřejmě pochválíme a tak dále, doporučíme ho ke konzumaci. Ale já nechci být ten, kdo bude rozdávat inflační medaile. Jsou tady soutěže, které se chlubí tím, že rozdali 90% medailí. To není soutěž, to je kasovní trhák pro toho, kdo to pořádá a já si myslím, že jednoho dne pochopí jak konzumenti, tak vinaři, že tohle to je samozřejmě špatně. Ale máme tu skvělá vína,
posledních letech i skvělá červená vína. Už to není zdaleka jenom o tom, že Morava je o bílých vínech, pak to bylo o růžových vínech, protože máme nejlepší růžová vína na světě, už je dneska potvrzené, ale teď máme i skvělá červená. Já jsem zapomněla zmínit, že se teďka nacházíme ve sklepě v archivu Krále vín, kde má bránko prakticky vína, která zvítězila, je to tak? Naopak, tady nejsou zdaleka jenom vína, která zvítězila, tady jsou vína, která uspěla na Králi vín. V podstatě nemůžeme tady mít všechna, to by se sem nevešlo, ale je tu dneska nějakých 700, 800 druhů vín, některé třeba jenom jedna jediná lahev. Ale je to tady v podstatě proto, abychom mohli ve chvíli, kdy nejezdíme za těmi milovníky vín po republice, je pozvat sem a dělat degustace, třeba procházka Moravou v jedné odrůdě napříč, kolem dokola, vertikály, horizontály, to všechno se tu dá dělat. Tak a je to v obci Němčičky, kde jste nevěděli. To je nejkrásnější moravská obec. Zajímá nás, podle čeho lidé mají vybírat vína. Co byste jim doporučil? Tak jako správný marketér bych měl říct podle publikace Král vín České republiky, ale já si myslím, že je hrozně složité si správně vybrat víno a že je hrozně složité si nechat od někoho doporučit víno. Jsou tady skvělí vinaři, jsou tu vinaři, kteří chutnají jenom někomu, na tom vůbec nevidím nic špatného. Já jsem třeba do dneška nepochopil vína autentistů. Myslím si, že zemřu a nepochopím je. A neurážím lidi, kterým se to líbí. Takže já si myslím, že nejdůležitější je najít si svého vinaře. Pochopit svého vinaře nebo svoji skupinku. Malinkou skupinku vinařů. A k tomu třeba může sloužit takovýhle projekt. Že si ta vína ochutnám někde na koštu, podívám se do knížky a udělám si cestu na Moravu. Morava je nádherná, stojí to za to. Vyražte na Moravu. Můžeme pozvat milovníky vín na turné Krále vín. Kde se teďka bude konat nejbližší turné? Nebo všechna turné? No, my hlavně musíme rozlišovat, co je turné a co jsou královské košty, protože máme dva projekty, dva produkty. A v podstatě obě jedou najednou. Já už mám za sebou první turné, které bylo v Kralupech nad Vltavou. Turné to jsou ty řízené degustace tady těchto 15 nejlepších vín. A ty pořádáme vždycky ve spolupráci s nějakou vinotékou, v podstatě napříč celou Českou republikou. Už jich také děláme výrazně méně, než jsem dělal dřív. Bylo to zdrcující, když jsem třeba najezdil 15 000 km jenom mezi turné. To byl celý říjen, listopad v podstatě pryč. A já si myslím, že úplně nejlépe udělají diváci, když si nakliknou na www.kralvin.cz a tam se podívají na termíny těch nejbližších turné. A samozřejmě i tam si můžou na našem shopu koupit vstupenky. A na těch královských koštech v podstatě zažijete jednak tu pultovou degustaci, jednak k tomu děláme takový drobný servis zakousnutí letos poprvé, protože nás neuvěřitelně rozčilovaly ty souboje u bufé stolu, tak jsme udělali takovou cestu ke školní jídelně, máme stravenky a každý v podstatě dostane svůj degustační talířek v průběhu večera. A letos poprvé vaříme na většině koštů královské ragu na červeném víně z hovězího masa s vídeňskými malými knedlíčky, takové naše poděkování těm návštěvníkům. A kromě toho samozřejmě tam máme akvilu, co by nejlepší vodu k vínu, protože voda je velmi důležitá při odbourávání alkoholu a při konzumaci vína. Každý z návštěvníků dostane tuhletu krásnou knížečku, aby s ní mohl zbytek roku pracovat. No a taky každý z návštěvníků letos poprvé dostane voucher. Tak.
na e-degustaci. A o tom asi víte víc vy, když no, je. Tak já jsem právě chtěla o tom teďka trošku ve stručnosti začít mluvit, protože my jsme se s Brankem domluvili na spolupráci, což je naprosto skvělé, a každý, kdo si zakoupí vstupenku, tak získá i tady ten voucher v hodnotě 100 korun na nákup degustačního setu do online degustací vín. Takže tímto jsem velmi ráda, že můžeme spolupracovat a že vaši milovníci vín mohou navštívit i e-degustace. A Branko, můžete nám také sdělit, nebo divákům a našim sdělit nějaké rady, tipy do života s vínem, nebo co byste rád vzkázal? No, já bych jednak chtěl říct, že vám závidím ten nápad s e-degustacemi. No a co divákům? Já si myslím, že je hrozně důležité pít víno. Víno je zdravé, víno je pozitivní, ve víně je mládí, svěžest, radost, sex. Tak prostě vezměme skleničky, najdeme si svého skvělého moravského vinaře a degustujeme. Tak na zdraví a já moc děkuju za rozhovor. Já vám děkuji.